vítejte na pozápasové tiskové konferenci po 6. utkání Dukla Vsetín. Nejprve dáme slovo trenéru hostí Janu Sedníkovi. Tak co dodat, v tuhle chvíli musím pogratulovat Jihlavě k vítězství. Jinak, když to zhodnotím tu sérii, tak teď v tuhle chvíli pro nás přetrvává nějaké zklamání. Nicméně, když se dohlídneme za tou sezónou, čím jsme si prošli, vlastně celou sezónu nás provázely různé zranění a takový, tak kluky musíme na to pochválit. A tahle ta série byla nesmírně vyrovnaná, rozhodovali maličkosti a dá se říct, že Jihlava byla efektivnější, co se týká zakončení, než my, a to asi rozhodlo, dá se říct, celou sérii. Děkuji. Jak hodnotí 6. zápas na domácích Lekvasil? Potvrdilo se první střelený gól, vítězství, i když si myslíme, že v prvních dvou třetinách jsme si místama hodně koledovali, kdy jsme tam pořád vkládali nějaké svoje věci jakoby navíc. Ale třetí třetinu tu jsme odehráli úplně skvěle a tam už jsme v Vsetín skoro do ničeho nepustili. A samozřejmě výborný výkon Max zase a podržel nás a celý tým podal neskutečný výkon, bojovný, a to celý ale platí o celý sérii. Panové, najdete jeden okamžik, kdy se ta série zlomila, nebo klíčový moment série? V tuhle chvíli, no tak ty zápasy tady, když jsme nestřelili ani gól, a nebo dá se říct, že jsme si pokazili ten zápas ve Vsetíně, kdy jsme prohospodařili tu první třetinu, čtyřgólový náskok a prostě v play-off, to je hrozně těžký otočit, i když pak ta hra se rapidně zlepšila, měli jsme opravdu velký tlak, spoustu šancí, když jsme si ještě zhodnocovali jsme si ty videa z toho zápasu, ty sestřihy, co máme, tak opravdu tam bylo opravdu mraky gólových příležitostí, které jsme bohužel nevyužili. Říkám, kluky jsme museli pochválit, protože nesrazilo je to, makali do poslední minuty, do poslední vteřiny, bohužel to nestačilo. A tam si myslím, že se to lámalo. No. Já mám tuhle tu třetinu, 4-0, kterou jsme vyhráli v pátém zápase na Vsetíně, a pak mám rozdíl v golmanech. Děkuji, pánové, prostor pro vaše dotazy. Já bych se chtěl zeptat, získali jste vlastně dva dny navíc, ale 4 dny do prvního finále. Nerozliší se vám pak ty polístky, než kdybyste hráli nějakým zápřahu? Je to lepší? Ne, dostanou kluci volno teďka a tady ty polístky po vyhraném finále jdou stranou, se léčí rychle. Co bych se zeptal, myslím, že Vsetín je nastartovaný k tomu návratu do extraligy, třeba v tom příštím roce nebo za 2 roky, jak to vnímáš? Tak teď je to brzo hodnotit tady po této sérii, nicméně určitý hráči nějakou kvalitu předvedli. Tam je důležitý vždycky úspěch v té sezóně, se určuje hlavně od úspěchu v play-off. Ta základní část, to jsme odehráli velice dobře, i když kolikrát, když jsme si to hodnotili, ty zápasy, tak ta hra nebyla až tak předvedená, ale prostě nás držel Kuba Málek, troufnu si říct, velkou část sezóny, kdy jsme někdy se dostávali pod tlak, ale pak jsme prostě zase v tom zakončení, který teď nás opustil, tak jsme byli efektivní a ty góly jsme dávali. Teď bohužel ne, no a, takže asi tak. No. Vasile, mohlo rozhodnout třeba i to, že máme zkušenosti z loňského finále nebo z těch brážových zápasů? To asi ne, protože ten tým je přece jenom jiný a hodně mladých kluků, pro který to bylo letos vlastně úplně nový, ale zhostili se z toho parádně a dokázali to. Děkuji. Další dotazy? Já bych měl jenom jeden dotaz, pane Rybal, na vás. Chtěl bych se zeptat, co vás vede a vaše, nebo váš deník, nebo jihlavský deník, proč během playoff a finále šijete do našeho golmana? Nešel jsem vašeho golmana, jestli jste nešálek čet, tak jsem ho chvalil. Chvalil jsem ho. Za výkony, ano. Napsal jsem, že respektuju jeho asi důvody, proč má, ale prostě v současné době prostě nestotužňujeme se v redakci. Není to jenom můj názor, jsem tam samozřejmě podepsal. Jasně, vy jste počím. Nestotužňujeme se s tím, aby prostě hráč v této době měl nahemně, co má.
Není to nic osobního, prostě. Dobře, já se ještě vyjádřím k tomu, co jste dával na svůj profil někdy, nevím, kdy to bylo, 2 měsíce, nebo kdy to začalo, ten konflikt. Tam bylo, co na to kabina. Bylo tam, že byla tam fotka jeho helmy, ruská vlajka, je znak ruský, a co na to hráči v kabině. Hráči v kabině to absolutně neřeší. Max je super člověk, je to kamarád všech a on za to nemůže. Kdybyste se vyjadřoval jakoby ke sportovní stránce, tak to prostě je jasný, kdyby chytal špatně, tak se do něj opří, to bereme. Ale mě třeba osobně, za sebe pokládám dneska ten dotaz, jo, není to za klub, je to za mě. Mě to hrozně mrzí, že jakoby ve finále Jihlavský deník, Jihlavský novinář prostě má potřebu tohle to řešit. Jenom jsem, jo? Ten názor respektuju, ale jasně. Nebyl to nějaký útok, ale je to prostě reakce na nějakou současnou situaci. Podívejte se, já nevím, teď povolím rychle, co, Ovečkin, jak se k tomu stavu nevědět, třeba tenista a takhle, jo, prostě ta situace je živá, prostě. Jasně, jo, já jako jenom reaguji na to, že jako za prvý za to nemůže, za druhý samozřejmě se dokážu žít do situace, jako mu to je nepříjemný, takovýhle. Tyhle články číst a proto jsem se zeptal. Kdám se to nedostalo. Je to vlastně. Kdyby to napsal Setínský, tak to chápu. Další otázky. Pokud nejsou, děkuji za celou sérii. Osm už šťastnou cestu domů a snad za rok. Já taky, přeju hodně štěstí. Děkuji. Děkujeme moc. Ať se daří kluci a...